S Jihomoravským krajem mám spojené víno, folklor, takový ten ryzí a živou přírodu. No, já bych v souvislosti s vinařstvím asi nemluvil o výzvě, protože si myslím, že jsme za posledních 30 let udělali tolik práce, že jsme na dobré úrovni. Máme vynikající technologie ve vinohradnictví, agrotechniku takovou, která je v souladu s přírodou. Stále větší procento vinařů je ekologických. Asi výzvou by se mohlo spíš nazvat to udržet tento stav, zachovat si stabilitu, zachovat si dobré jméno a rukopis každého vinaře. Možná pro každého vinaře zvlášť najít si svou identitu, jestli ještě nenašel, tu, které on rozumí a které rozumí jeho zákazníci a na té pracovat a tu vytvářet dál do budoucna. Velkou výzvou bude voda v krajině, která neustále chybí. Myslím si, že udržet vodu v krajině bude ta priorita. Na poslední roky souvisí to s globálním oteplováním. Vinaři jako zemědělci tu vodu také potřebujeme. Není to jenom o výnosu, který je nižší s menším dostatkem vody, ale je to taky o kvalitě a vůbec zdravotním stavu té rostliny. Jestliže chceme mít vinice na desetiletí v dobrém zdravotním stavu, tak tu vodu budeme potřebovat. Souvisí to i s jiným zemědělstvím. Tam je potřeba více se zaměřit na ekologii, diverzitu krajiny a opravdu umět tu vodu udržet tak, aby jsme měli z čeho žít. Já myslím, že Jihomoravský kraj dělá pro vinaře hodně, ale samozřejmě může dělat víc, pokud ty ambice tady budou. Určitě budeme rádi za jakoukoliv podporu, jakékoliv vinařské akce. Myslím si, že je dobře podporováno i školství, ale možná tam ještě i v soustažnosti s výzkumem by mohlo dojít k lepšímu propojení právě té akademické sféry a profesní sféry. To, co ve vinařství my potřebujeme, tak je hledat regionální produkty, hledat typické odrůdy pro dané lokality a k tomu možná do budoucna budeme potřebovat nějakou interprofesní organizaci a nevíme, jestli to bude pod záštitou nějaké univerzity nebo svazu vinařů a nebo možná Jihomoravského kraje. To by nám hodně pomohlo.